Ostravské Vánoce opět startují a centrum města ožívá bohatým kulturním programem, trhy a sváteční atmosférou. Program je již tradičně plánován na 4 scénách. Hlavní je na Masarykově náměstí. Máme tady adventní čas, jako každý rok, když se blíží ten krásný rok ke konci, tak je tady významná událost, jsou to Ostravské Vánoce a já se na to moc těším. Hlavně na rožínání vánočního stromku. Přijďte si to užít, tu vánoční atmosféru, a když půjdete kolem naší radnice Moravské Ostravy a Přívoz, tak zkuste se zastavit, je tam kluziště jako každý rok, a takže rád vás z okna se na vás rád podívám, jak vám to krásně v tom vánočním čase bruslí. Dopoledne hlavně bude bruslení škol a odpoledne pro veřejnost. O program se stará Černá louka. Veškerá tíha organizace padá na nás, na tým Černé louky, za což musím kolegyním, které to hlavně mají na starost, velmi poděkovat, protože v podstatě my už chystáme i Vánoce pro rok 2026 v průběhu těchto Vánoc, takže to je vlastně takový nekonečný příběh, ale musím říct, že nás ta práce baví. Na náměstích nechybí tradiční vyhlídkové kolo a samozřejmostí je vánoční strom. Původně 17metrovou Douglasku darovali manželé Piknovi ze Staré Bělé. 24 let jsme žili v nějakém intimním vztahu se stromem a najednou zjistíte, že musí pryč, tak se s tím musíte nějakým způsobem rozloučit, ale zase na druhou stranu dělá dobře to, že udělá byť krátkou dobu, ale radost hodně jiným lidem. Podrobný program letošního ročníku Ostravských Vánoc naleznou zájemci na webu ostravskévánoce.cz.